Dámy a pánové, dneska tady pro vás mám takový bomby od Poka. Máme tady jejich nejnovější střední třídy, a to Poco M6 Pro a Poco X6 Pro. M-ková verze je z těch dvou variant sice ten slabší model, přesto nemůžu říct, že by byl nějak ochuzený. Vlastně naopak, za cenovku 7000 korun je to až, já bych řekl, nesmyslně výhodný telefon. Avšak, když se podíváte na tu X-kovou variantu, která stojí 10 000 korun, tak olala, jako za mě tohleto je doopravdy taková ta slovníková definice tý pořádný, nadupaný střední třídy. Protože to, co vlastně Poco naspolo tady do tohohle telefonu, tak to je neskutečný. Přiznám se potom, že jsem se dlouho rozhodoval, jestli každý ten telefon udělat samostatně, ne jakože samostatný video, ale jestli to nejdřív řeknu jeden, potom druhý, ale pak jsem si řekl, že oni jsou si vlastně jako dost podobný, v některých věcech jsou i naprosto stejný, takže si je dáme tak nějak bok po boku, abyste měli to srovnání a věděli, který z nich, případně kdyby se rozhodovali, je přesně ten pro vás. Takže jdeme na to! Začal bych vzhledem, ten je samozřejmě, jak je tomu dneska trendy a je to moderní, tak je hranatější. Když se na ten telefon podíváte, tak máte seřízlý záda i displej. Je pravda, že to X je na zádech takový trošku kulatější, nicméně máte tam ty ostrý hrany a lehce, ale doopravdy lehce zakulacený rohy. Já si myslím, že to těm telefonům sluší. Ten trend je prostě takový, jaký je, každý rok si najde něco nového. Každopádně ergonomicky jsou do ruky dobrý, nevypadávaly mi z té ruky, můžete je ovládat v pohodě i jednou rukou, jak jsem řekl hodně už slovo jako ruka. Každopádně, na co si dát bacha je to, že jak jedna, tak i ta druhá verze má takový lesklý záda, který můžou trošku vyklouzávat, takže pokud chcete, a já vám to doporučuji, strčte si tam takovýhle ten antracitový obal, který dostanete v balení. Musím říct, že se mi hrozně líbí, je vidět, že si na něm dali trošku jako víc záležet, než jenom aby to byl takový ten průhledný silikon, a rozhodně ho doporučuji. Každopádně, pokud jde o nějakou další ochranu, tak máte tam Gorilla Glass 5 u obou těch telefonů na tom předním panelu, na tom displeji, a máte tady potom taky IP 54, takže nějaký ten deštík nebo jako politík zvládne, jenom s tím doopravdy nechoďte do sauny nebo do bazénu nebo a už vůbec ne do moře. Telefony potom po té jako materiálové stránce jsou samozřejmě plastiášky v obou případech, nikde tady nemáte žádný hliník nebo nic takového a už vůbec ne sklo, ale vypadají skvěle, za mě vypadají doopravdy výborně, navíc jsou i poměrně stejně velký, lišejí se v nějakých desetinách jako milimetru, když se dáte vedle sebe, tak jestli to bude vidět, doopravdy je tam milimetřík dole, maximálně po straně. Každopádně váhově jsou na tom taky dost stejně, M-ko váží nějakých 179 gramů a X-ko potom 186 gramů. K tomu designu potom ještě jedna věc, tady tu X-ku verzi si následně můžete koupit v takovém tom typickým Poco žlutočerným vzhledu, kdy místo plastových zad budete mít eko kůži, což znamená prostě veganskou kůži, koženku. Ten telefon vypadá skvěle, neměl jsem ho bohužel v ruce, poslali nám takhle černou verzi, ale každopádně ta ikonická je žlutá, Myslím si, že když už Poco, tak tady v té variantě. Hodně zajímavý to potom začíná být u displeju, kdy oba telefony shodně nabídnou 6,67 palce velký panel. Je to AMOLED panel, Full HD plus rozlišení a teď se podržte, 120 Hz na obrazovce, v obou případech. Fantazie, naprostá fantazie. Samozřejmě není to LTPO panel, takže to nestáče od jedničky až do 120 Hz. Může se to maximálně automaticky připínat mezi 60 až 120. Každopádně i to je fantastický, prostě u telefonu, který stojí 7000 Kč, 120 Hz je paráda. Co se týče těch displejů, mně se líbějí, jsou velice hezký, krásně se nejdoubnete na filmy, na fotky, si zahrajete si na nich, já s nima nemám žádný problém. Pozorovací úhly i světelnost venku na světlu jsou za mě fajn, až jsem byl mile překvapený. Jenom je tady takový menší rozdíl, že ta X-ková verze mi přijde, že má takový trošku studenější ten displej, studenější barvy, ta M-ková je má zase teplejší. Teď jako jde o to, co preferujete vy, ale prostě je tam trošku vidět rozdíl tady v těch barvičkách, plus tak jako vyvážení jsem tam bílý, že některý z těch modelů je prostě takový trošku jako bělejší. Následně tady máme hardware, systém a baterku, začnu tím s toho asi nejdůležitějším, no pro mě, což je baterka. Oba telefony mají opět shodně 5000 mAh baterii, s tím, že mají taky podporu 67W rychlonabíjení z nuly. Na 100% se v obou případech dostanete za nějakých 45 minut a musím říct, že podobně jako je na tom prostě ta kapacita to nabíjení, tak je na tom de facto i výdrž. Oba ty telefony mi vydržely 1 až 1,5 dne pracovně
zábavního používání, prostě maily, koukání na, na videa, nějaká ta muzika, vyřizování hovoru a tak dál. Myslím si, že je to docela dobrá výdrž, mohlo to být lepší, možná trošku optimalizovanější. Každopádně za mě den a půl je prostě jako v pohodičce. Abych nezapomněl, tak bezdrátový nabíjení bohužel tady nenajdete. Největší rozdíl je následně tady u těch telefonů ve výkonu, respektive v procesoru. X-ková verze má MediaTek Dimensity 8300 Ultra, což je na tady tu kategorii hrozný dílo. A například v Antutu testu jsem se dostal na, teď se podržte, 1 300 000 bodů. Což je mimochodem daleko víc, než má například Samsung Galaxy S23 FE, který jsem recenzoval nedávno. Ten měl nějaký 1 100 000 nebo 1 200 000. Takže jako o polovinu levnější telefon prostě má lepší výkon. Nevymyslíš. Tím chci říct, že tady u toho X-ka vlastně si můžete být jistí, že může fungovat jako takovej budgetovej herní telefon, jo? Rozjedete na něm i takový ty náročnější hry, ne úplně na ty hardcore plný detaily, ale jako poměrně slušně. Nicméně u toho M-ka už to tak slavný není a najdeme u něj pouze MediaTek Helio G99 Ultra. V Antutu testu získal nějakých 450 000 bodů. Jak říkám, není to nic moc slavného, rozhodně ne na hraní, ale normální takový ty jako oddechový hry a pracovní věci tady zvládnete na pohodu. Ale kde mě jako poko doopravdy dostalo, podobně jako u toho displeje 120 Hz, tak to je zbytek toho výkonu, protože oba ty telefony můžete dostat až v té nejvyšší konfiguraci s 12 GB operační paměti a 512 GB úložního prostoru. Navíc X-ko má ten úložný prostor UFS 4.0, což je vlastně jako ten nejnovější, takže to je ten naprostá paráda a jsem hrozně překvapený, že tady v té cenové relaci, v této kategorii prostě máte 12 GB operační paměti. Plus ještě u každého toho telefonu můžete si přidat takovou tu virtuální operační paměť, kterou si ten telefon tahá z uložiště, takže to je super. Úplně jako mi to vyrazilo dech, když jsem to zjistil, přijde mi to hrozně jako bizarní a skvělý. A M-ko navíc ještě potom má slot pro microSD kartu, takže to můžete ještě víc rozšířit. Systémově na tom jsou oba modely taky trošku jinak, protože M-ko má například Androida 13 stále, s tím, že tam máte jejich nadstavbu od Xiaomi MIUI 14, neboli stejnou nadstavbu jako u těch Redmi Note, který Maty představil nedávno. Tady si myslím, že není ani co moc řešit, je to fajn systém, nicméně podle mě plnej zbytečných předinstalovaných aplikací, ale netřeba být smutný, Poco totiž do budoucna plánuje i upgrade na Android 14 a jejich nejnovější nadstavbu HyperOS. Což nás právě přivádí tady k X-ku, který právě má v základu už Androida 14 a nejnovější nadstavbu od Xiaomi Poco HyperOS. Upřímně nevím, proč to Poco tak jako hypuje, proč to tak jako prosazuje, protože ve své podstatě je to podle mě MIUI 14 jenom s pár drobnějšíma změnama navíc. Mezi ty patří například jako větší složky aplikací, jak víte, složky, kam si strkáte aplikace, tak můžou být ne jako malinký, ale větší, abyste ty apky prostě líp viděli, měli lepší přístup, což z nějakého důvodu se spoustě lidí líbí, já jim to neberu, jako good for you people. Nicméně další takovou věcí, kterou potom tady máte, je, že když stáhnete lištu rychlej funkcí, že jo, takový ten rychlej přístup, tak ty ikonky tam už jsou nově bez textu, což je daleko víc přehlednější a osobně mi to přijde takový jako ucelenější. Super featurekou je potom následně taky možnost customizace neboli úpravy zámku obrazovky. Je to blbost, moc jsem tomu nevěnoval pozornost, ale vrátil jsem se k tomu a musím říct, že člověk si s tím docela vyhraje a jak můžete například vidět, tak jako můj zámek obrazovky je naprosto moto bene, epesný. Nicméně musím si rýpnout, ani tady si Poco neodpustilo pořádnou dávku zbytečných předinstalovaných aplikací, což je jako vážně škoda, jako přijde mi to naprosto zbytečný. Nicméně nemůžu ani jednomu tomu telefonu upřít, že by byl nějak jako pomalej, lagoval, zasekával se nebo něco takového. Ne, ta optimalizace podle mě tady je fajn a to je přesto, že tady je prostě hodně toho bloatwareu, tak ty telefony jsou svižný, jsou responsivní, fungují velice dobře. Plus ještě jedna věc pro vás, takový ty hardcore uživatele, oba modely mají k dispozici NFCčko, infraport, ale pouze M-ko má k dispozici FM rádio, jenom kdybyste se ptali. A jdeme do velkého finále, velkého z toho důvodu, ne že by ty fotky byly nějak jako že extra brutálně skvělý, ale protože ty moduly těch fotoaparátů jsou jako extra brutálně velký. Opět u obou modelů následně najdeme shodný fotoaparáty,
Máte tady hlavní 64 megapixelový snímač, máte tady 8 megapixelový šíro a 2 megapixelový makro. O makro se bavit nebudem, rozhodně ne tady v té cenové kategorii, protože to je prostě čím víc pruhu, tím víc Adidas, tak jako čím víc foťáků, tím víc asi cool, makro nestojí vůbec za zmínku. Tak je to tak, vzal bych to tady tentokrát trošku postupnějc, protože hlavní 64 megapixelový snímač u X-ka dělá poměrně solidní fotky, které rozhodně nejsou k zahození. Jsou sympatický, mají dobrý barvy, někdy možná trošku saturovanější, ale to je spíš podle okolností a musím říct, že ty fotky jsou taky ostrý. Portrétní režim je potom za mě poměrně solidní a když se podíváte na ty fotky Matyho s Anetkou, tak já musím říct, že jako krásně vytáhnutý popředí, rozmazaný pozadí, jako na takovouhle cenovku za mě jako parádní portréty. Pochvalu následně zaslouží i noční režim, který si dokáže poradit i s poměrně tmavou scénou a musím říct, že fotky hezky vytáhne a hezky přisvětlí. Jediná věc, který jsem si potom všimnul je, takže telefon úplně tak nezvládá jako pohyb, pokud chcete fotit nějaký pohybující se objekt, tak telefon to moc nezvládá, ty fotky budou mázlý, takže víceméně, pokud budete fotit jako statický objekty, nějaký scény, město, tak na to je to jako fantastický. Musím říct hlavně, když máte dobrý světlo, ty fotky jsou brutálně povedený, ale jako na ruch, doslova ruch velkoměsta, pohyb, jedoucí auta, dopravu, tak úplně tak tam to moc jako neštimuje. Nicméně kolem a kolem jsou tady tohohle telefonu povedený fotky, je teda vidět, že se tady šetřilo, ale ne tolik, aby byl člověk z toho prostě jako rozmrzelej a naštvaný. 8 megapixelový šíro je následně dost průměrný a znatelně blečí než ten hlavní fotoaparát, ale ujde. Pokud budete potřebovat vyfotit nějakou větší, obsáhlejší scénu, tak si myslím, že ten telefon vás v pohodě podrží. M-ko je potom následně na tom trošku jinak. I když jsou tady stejný fotoaparáty, tak prostě ten postprocessing funguje trošku jako na jiný bázi a je vidět, že ty fotky jsou prostě jako jiný a slabší. Nemají tak si ty barvy, ostrost je trochu jinde a celkově je vidět, že tady u tohle telefonu se muselo přistoupit k, jak to říct, více kompromisům. Přesto si ale i tak myslím, že jako na tu svoji kategorii, cenovku, tak M-ko má poměrně hezký fotky. Nezlobil bych se na něj za to, vlastně za 7000 Kč je to na pohodu. Pokud by to byl můj jakože daily driver, můj denní telefon, který bych normálně používal, tak jo, tak bych s tím fotil a prostě go with the flow. Šel bych s tím davem, nestěžoval bych si na ty fotky, byl bych jako vůbec rád, že to zvládne něco solidního. Noční fotky jsou u hlavního snímače na tady tu kategorii těžký průměr a i když nejsou vyloženě špatný, tak si myslím, že nejsou ani jakože vyloženě dobrý a doopravdy vás nijak neoslnějí. Co se týče videí, tak musím říct, že v obou případech je to v rámci cenovky fajn, nicméně třeba u X-ka je vidět, že sem tam ten telefon jako tak jako má tendence jako to přeostřování, nicméně i tak to video jako je ucházející, maximálně ho u X-ka můžete natáčet ve 4K při 30 snímcích za sekundu, kdežto u toho M-ka, u té slabší verze, tak tam můžete pouze ve Full HD za to při 60 snímcích. Pokud bych se následně podíval na selfie kamerky, tak si myslím, že ty jsou OK, tady určitě teď budete mít nějaký fotky od Milana, tak se na ně podívejte, názor se asi udělejte sami. Já si myslím, že to není jako nic extra, ale na sociální sítě a poslání prostě jako pár fotek rodině z dovolený, tak je to víc než dostatečný. Tak to by pro dnešek bylo všechno, dáme si takový trošku malý opáčko. Když se podívám na to X-ko, tak za 10 000 Kč je to prostě střední třída, jak má být, jak vyšinutá definice úplně střední třídy. Pokud si to jako nekoupíte, tak prohloupíte. Skvělej design, samozřejmě jsou tam použitý plastový materiály, ale to nevadí. Máte obal v balení, výborný display 120 Hz, výborný výkon, jako větší než FHD od Samsungu. Baterka mohla být optimalizovanější, nicméně rychlo nabíjení za 45 minut je fajn. A co se týče jako systému, tak HyperOS je plný jakože zbytečných blbostí a není to nic světoborného, ale ten systém funguje jako v pohodě na jedničku a fotky jsou fajn. Takže já si myslím, že i když si koupíte tu nejvyšší třídu, tu nejvyšší verzi s těma 12 GB operační paměti a těma 512 GB úložního prostoru za 10 000 Kč, tak rozhodně neprohloupíte. S tím, že ještě chci dodat, že pokud byste jako nechtěli tu nejnadupanější verzi, chtěli byste ušetřit, tak si můžete koupit slabší verzi, která má 8 GB operační paměti, 256 GB úložního prostoru a ta vás přijde na 8 500 Kč.
Což si myslím, že je taky víc než dostatečný, klidně ten litr a půl ušetřete, investujte ho do něčeho jako jiného, třeba do sluchátek, ale jako paráda. S Ičtem jsem byl mimořádně spokojený. Pokud jde potom o M-ko, tak musím říct, že pokud nepotřebujete jako takový ten brutální výkon pro hraní a smíříte se s horšíma fotoaparátama, tak za 7000 Kč v té lepší verzi je to naprosto jako fantastická budgetovka. Slabší verze s ohledem na to vás potom přijde na nějakých 5500 Kč a to je super. Jako s těma specifikacima, co ten telefon má za 5500 Kč v té slabší verzi, tak to je jako krádež. Když si to koupíte, tak doslova okradete poklo prostě o další peníze. Takže pokud hledáte něco budgetového, jděte do toho. Fuh! To si myslím, že by pro dnešek bylo úplně všechno. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like, klikněte na zvonek, dejte taky odběr. A my se uvidíme někdy příště, mezi tím mi napište komentář, co si o nových pokrotelefonech myslíte. A to je všechno. Díky moc, mějte se. Čau, čau.